Takže ahoj, já jsem tě jsem nevěděla. Dneska jsem to konečně jako ten poslední díl sněhuláku. Dopadlo to tak, že tyhle sněhuláci prostě vznikly z toho 150 nervio, protože mi to celý spadlo a já neměla nervy, co jsme udělat. A jsem tady společně s Bobíkem. Veďa jo, no jo. A dneska přiblížím. Hrabej! Hrabej! Ještě! Hrabej, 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 hrabej! To je skvělej pes. Slyšel. Přines! Milujeme sníh jako míčky. Na. Lámu kousek sněhu. Hrabej, Janem, hrabej. No, kutálí se to, já vím, že se to kutálí. Pojď, placka. To hrabej a kutálí se mi to, počkej. Hrabej, šup, to zvládneš. Hrabej. Nevadí, tak pojď hrabat tady, hrabej. Už nemáš co hrabat. No, tak sněhuláci dopadli nějak takhle. Tady je ještě teda kousíček, který rozdupe panička. Rozdupe ho, koukej. Jo, pak už to tady fakt není nic, takže. Jo, ještě tady takové cucky na házení. To je asi jediný využití sněhu. Přines ho, studí, viď? Na. Tady koukaj čemu. Takový malinký, aby si neměl to. Ale by bylo asi pro dnešní videjko vše. Pokud se vám líbilo, můžete nám dát like, případně odběr a sedni si.
omlouvám se za kohouta. Sedni. No a mějte se krásně. Ahoj.